věčných dní i trápení s láskou. Jak málo zbývá po mužích.
těch růží je stejně jak led, co nepůjdou vrátit už zpět. Kdo z nás koho dřív ochočí, je ráno, je po výročí. Lístek a klíček ve schránce, je po výročí, mír po válce. Kdo z nás je vítěz, kdo ví, kdo to ví? Jdeme dál. Jo, no, takže teď trošku sklidníme. Trošku se uklidníme. Protože přichází takový jako voda. Mírná voda, ne rozbouřené moře. Je to píseň, úvodní píseň k připravovanému seriálu o Jakubovi Krčínovi z Jelčan. Kdo mě zná, tak určitě už o tom slyšel, protože často o tom mluvím. Neboť je to pro mě taková úžasná věc už v tom, že v tom budu hrát, budu mít roli. A hodně lidí říká, že dostanu, co si zasloužím, neb mě zazdí zaživa. Tak na to se těším. A dostali jsme za úkol vytvořit úvodní píseň a to je ona. Jmenuje se Pro krásu růže. Nebeská páň,
modrých hladinách tančí, i ptačích křídel a snů, u rájích ryb a váškách nad rákosím svůní dávných příběhů, kdy zlatým písmem je psáno, co vůle člověk. Děkuju. Tak, Honzi, řekni si. Honza se tu hlásí o slovo, on je dost upovídaný, tak já mu dám teda možnost. Já bych jenom uvedl na pravou míru, že tuhle tu písničku jsme přímo nenapsali my, ale napsali náš kamarád Jan Matěj Krnínský, který je zároveň i scenáristou toho seriálu. A nám vlastně ta písnička přišla... Nahrali na telefon, přišlo to někdy ve 4 ráno, bylo vidět, že už nějaké i to víno padlo, takže je to vlastně celé z jeho hlavy. My jsme potom vlastně na ten motiv teprve jsme nalepili zbytek celého toho ansámblu, takže jenom, abychom se nechlubili cizím peřím. Tak zdravíme i Matěje, čau Matěji, děkujeme.